prosím, nervové sanatorium, pilně. Nervové sanatorium, mluvte, prosím, ale pilně. Halo, je špatně rozumět, to je sanatorium. Ano. Je, prosím, bych pokoj číslo 5. Prosím. Aha, to jsi ty, strýčku, tady Alfons, synovec Alfons. Alfons. Co dělají tvé nervy? Nervy jsou v pořádku. Co děláš, Alfons? Co se děje v bytě? Co říkáš, strýčku? Co se děje v bytě, je všechno v pořádku. Jaroušek je zdrav. Halo, mluvíte? Jo, jo. Mluvíte? Jo, jo. A mezi mě to mluvíte? Jste Alfons, halo. Já volám, milý strýčku, jak jsi mi příkaz dal. Všichni jsme celkem zdrávi, až na papouška. Snět večeři, kterou jsem vařil pro vašeho Jarouška. Zde Alfons, halo. Rybičky z akvária, no to se budeš moc smát. Ty bez chleba kočka baští, ta se umí cpát. Zde Alfons, halo. Mluvíte? Ještě jo. Mluvíte? Zde Alfons, mám čas sdělit ti novinky, jež trochu vzrušili nás. Mírně jsme vyhořeli, tuším v neděli. Žehlel jsem polštář a usnul jsem se žehličkou v posteli. Další for, ha, ha, halo. Jestli pak víš, že bydlíš o jedno poschodí níž, panelák nesnes mejdán, to snad pochopíš. Zde Alfons, halo. Mluvíte česky? No, hezky mluvíme, hezky. A Alfons, co povídáš, to je hrozný. Neměl bych přerušit ležení a přijet. Mluvte. Mluvíme, Alfons. Zatracený telefon se vrává. Tak mluvíte nebo co? Tak právě, že nemluvíme, halo. Halo. Volám dál. Pardon. Jenom do PVC zapalil mikrofon. Koupelně praskla roura a Jarouš spolknul klíč. Budeš se tomu možná divit, já jsem z toho celý pryč. Jste Alfons, halo. Chtěl bych se ještě zeptat, dřív nežli to zavěsím. Prosím tě, strejdo, nevíš, jak mám zavřít plyn. Jste Alfons, halo. Halo, byli jsme přerušeni, slečno. Domluveno, konec. No to je konec, jak já jenom zavřu ten zatracený plyn? Jo, to já tady prosím nejsem, lituji, končím. No dovolte, budu si na vás stěžovat, vy jedna vochechule. Nenadávejte, ty sprostáku. Já nenadávám, já jsem slušný člověk. Jaroušku, neškrtej ty srdčičky.